hezky. Budete na vedou. Tady někde v tom svahu by to mělo tady, být. No, no. A ovšem, hele, my jsme dneska vyrazili s tím, ze Subaru a s kámošema Radima a jedeme se projet. Mám tady naklikaný nějaký trasy, který jsem ještě nejel. Tady kousek zase jak bylo minulé to video, tak o kousíček vedle a my to projedeme s tím Subaru. Takže tady v tom videu bude Subaru. Třeba to jsou hranice nějakýho toho lomu. Vypadá, že někdo udělal, hele, to je normálně dokola tady. A jo, čveče. Ty jo, to vypadá jak nějaký ty, jak dělali. Tohle by měl být nějaký povrchovej důl ze středověku. A jo, lavička. Jo, aha, takže tady ve getě nějaký občas čundráci asi. A je to suchý. Je to i suchý, no. Já myslím, že to je mokrý. Ty jo. Dobrý. Takže tohle je nějaký povrchový důl, asi prej, to mi doporučil kámoš, že šel v lese a najednou to našel. A vedle je normální lom, takže podle mě to je tady jakoby ze starší doby ten samej lom, ale povrchový. Jo, nejsme úplně na hraně. Tady ještě jedna, ale hustý teda, co? Jsme kousek od Lovosic a tady vlastně je velikánský lom, který funguje, to je normálně oficiální lom, ale vedle, co jsem dostal to doporučení, tady v lese je vidět, že tady byl nějaký středověký lom a třeba něco o tom zjistíme, když tak i vy, co na to budete koukat, tak mi napište, protože minule jste mi docela poradili s tím bunkrem, který jsem našel. Takže teďkom byste mi mohli poradit i s tím lomem. Tak schválně, pište. Tady vede doprava zpátky teda. To ne, tady doleva a nahoru. Doleva. Tady to mají přepažené. Ty vado, taky nic jo. To my se jako nedostaneme. Tady je ten sesuv té železnice, kvůli tomu nejezdí vlaky. Jo. To je vlastně tenhle ten most, to je ten, který padá pořád. Jo. Tady jsou všude čidla. Vidíte něco? Mříž. Tam je další mříž. Tak to je debilní mříž, ale pěkně. Ale vypadá to, že je tam schod dolů. Tohle je šachta. Teď jsme u nějaký šachty, to je na odvodnění určitě kvůli té dálnici. Kousek od nás je dálnice. A celý ten svah sjíždí. Tady jsme u Prackovic a to je takový legendární místo, kdy v Prackovicích v podstatě nemůže jet vlak, protože tam se sesunulo i koleje kvůli stavbě dálnice. A jako do dneška to jako nikdo nějak moc neřeší. Jsou tam všude čidla a hlídají ten velikánský dálniční most a ten hlídají.
ale jako nějak nic se neděje. Lidi v Prackovicích nadávají, že nemají vodu, protože všechny studny vyschly. No, takže tak. Tady určitě byly pastviny. Měli tady kozy a tak, no. Možná na mapě by se dalo taky zjistit nějaký, že tady byla třeba nějaká vesnice nebo něco. Všem lidem pr. Pře. Všem dobrý, šťastný veselý. To asi ne. Tak všem, tady to znova. Vč, ale to ne, všem, to nebude stejně, jo, ne. Vš, e, m, l, i, d, e, m. Všem lidem. Ste, s, t, e. Ste něco. V a v. Tohle v, že jo. Všem lidem stejně asi. A znova? Všem lidem stejně. Jo, třikrát, to tam všem lidem stejně, všem lidem stejně, všem lidem stejně. To asi souvisí s tím hákovým křížem. A tady je píča. Kdybychom se chytli třeba na mapách nějakých, nevíme vůbec nic o tom. Tyva, to by mě hodně zajímalo, ale bohužel to je a fakt veřejný. A tady nápisy... Nad Prackovicema kousek od dálnice, jo? Je to nad Prackovicema, no. Kousek tady je dálnice. Parazitům... Parazitům... smrt nahoře. Příznivcům a vrahům. Jo, smrt. Větrací šachta, tam, že tam, budou nějaký tam musí ještě být větrací šachty, ne? Tam to jo, ale nemusí to být průchodný, jakoby pořád až na druhou stranu. To ne, no. Protože přece jenom ta, ten kopec je velký, že jo? Tak jako není tak. Tady na tom místě už jsem byl a je strašně hezký. A tady to jaký dát nahoru, lidi jít nahoru. Aha. A jo. Ty jo, to dvě místnosti tady jsou. Ale takže teď jsme na místě, jako furt kole, hele jo, tady jsou kole, kole, furt to jde, kole, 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 a najednou, ne, najednou kole jsou pryč, tady končej. Tady končí kole, protože tady je ten sesuv velký. Tady to prostě uřízli. A tady, celý tenhle ten svah, kompletně, co tady vidíte, se urval. Urval a sil dolů. Díky tomu, že pod tím postavili dálnici a geologové tvrdili, že prostě tu dálnici stavit nemají, že to tady je nestabilní podloží. No jo, jenže ty různý ty lobby samozřejmě chtěli, že tu dálnici, takže jí mají, ale tím pádem teď tady končí kole už, já nevím, kolik let to je, hodně.
No a tak je to, tady to tady jako uřízli.